Nyní se nacházíme právě ve Vlašském dvoře, v části Královského paláce. Vlašský dvůr se opravoval od roku 2014 do roku 2020. Je to práce několika radnic. Jednalo se o velmi náročnou rekonstrukci, která vyšla na 100 milionů korun, přičemž 85% nákladů bylo uhrazeno z dotace z IROPu. Díky té možnosti investovat a zajistit podporu právě opravy národní kulturních památek. Budova na tom na první pohled nebyla tak špatně, ale zejména v průběhu rekonstrukce se ukázalo, kolik i konstrukčních vad ta budova má, jaké to jsou problémy. Došlo k výměně komplet všech rozvodů, oprav interiéru, máme nyní bezbariérovou radnici, máme tu expoziční prostory. Ta budova, když do ní přijde, tak vidíte, že to je něco úžasného. Prošla revitalizací, kterou by si město bez podpory z IROPu nemohlo nikdy dovolit. Vlašský dvůr je v porovnání s ostatními památkami na tom dobře. Je to centrum kulturního i politického dění, a to už po několik staletí. Často se říká, že Kutná Hora je městem dvou katedrál. Já Kutnou Horu tak nevnímám, protože Kutná Hora je město, které se musí zažít, vy musíte strávit nějaký čas. A pokud se vám toto podaří a ten čas si najdete, tak zjistíte, že právě Vlašský dvůr je středobodem veškerého dění v Kutné Hoře.